Dobrý večer, vážení diváci, dobrou chuť, pokud právě večeříte. Vítám vás na dalším z našich občasných streamů s Piráty z Ústeckého kraje. Dneska u nás vítám Jiřího Baudise, který je předsedou kontrolního výboru zastupitelstva Ústeckého kraje a především bychom si dneska měli povídat o tom. Tak ahoj, Jirko. Ahoj. Já vás všichni vítám, děkuji za pozvání. Já bych se chtěl nejdřív zeptat na nějaký krátký info o tobě, co vlastně děláš a kde působíš a tak dále. Tak já jsem 38 let starý, jsem Ústečák, respektive žiju tady většinu svého života, kromě krátkých výjimek v zahraničí nebo na studiích. Vystudoval jsem klasicky zde gymnázium, následně vysokou školu jsem studoval v Plzni, konkrétně kulturní a sociální antropologii. Já jsem se zaměřoval na medicínskou antropologii. Následně jsem tady už šel do pracovního procesu, kde jsem nejdřív pracoval v sociálních službách, což nebylo úplně to pravý ořechový. Následně jsem pracoval ve společnosti O2 a během toho jsem stačil i dostudovat v podstatě ekonomku tady na UJEPu a jakmile jsem v podstatě nějakým způsobem tohleto dokončil, tak jsem získal víc času a vstoupil jsem k Pirátům. Během toho jsem taky změnil zaměstnání a pracoval jsem u správy železnic, kde jsem měl na starosti různou agendu, od vyřizování reklamací až po částečnou ekonomiku těch daných staveb. Takže vlastně i to je důvod, proč jedno z těch hlavních témat nejenom v předvolební kampani byla doprava, že jo? To se taky docela o dopravu zajímáš. Je to tak, rozhodně, ale ten důvod si myslím, že je trošku jinde. Už od malinka v podstatě tím, že i třeba děda pracoval na železnici a nějakým způsobem i táta, tak nějak ta láska k té dopravě z toho vyplynula. Jo, jako malej, prostě klasicky jsem rád stavil panely, na kterých jsem měl mašinky samozřejmě. No, tak asi možná i proto ta profilace k té dopravě. Takže tak. Děkuji za to představení. Dneska se ale budeme zabývat především tím kontrolním výborem zastupitelstva Ústeckého kraje. A ještě bych chtěl připomenout divákům, kteří tohle sledují, že můžou kdykoliv pod to video dát komentář, který se nám tady přímo objeví a my taky můžeme třeba na případné dotazy odpovídat. Jirko, jako první otázka, která se přímo nabízí, je, co to vlastně ten kontrolní výbor je, co dělá? Tak kontrolní výbor je orgán zastupitelstva, to znamená všech těch lidí, kteří tam byli zvolení do toho zastupitelstva a v podstatě se zabývá kontrolní činností toho úřadu, kraje, případně institucí, které jsou na to navázané. Takže tak asi tak. On z vlastní jakoby iniciativy může nějakým způsobem zkoumat tyhle ty jakoby instituce, dejme tomu i odbory na kraji, případně samotný kraj. A on v podstatě tohle to dělá jak z vlastní iniciativy, tak na popud samotných za jakoby těch zastupitelů a zároveň na popud předsedy té komise, který zpracovává jakýsi plán té činnosti toho daného výboru. Takže to není jenom čistě tak, že dejme tomu něco tě někdo hodí na stůl nebo tomu kontrolnímu výboru a řekne, že se tím máš zabývat, ale vlastně taky pátráš potom po té vlastní činnosti toho výboru a snažíš se kontrolovat, co vlastně dělají instituce. Je to tak. V podstatě ta kontrolní činnost, to je to zásadní. Jo? Teď ještě v podstatě, co
Co se týče samotného kontrolního výboru, tak zde je nutný říct, že to je kolektivní orgán. To znamená, já jako takový se sám nemůžu sebrat a nemůžu jít něco kontrolovat sám od sebe, jo, ale musí to být na základě nějakého kolektivního konsenzu. A v čem se teda vlastně vyznačuje funkce předsedy toho kontrolního výboru? No, ten předseda kontrolního výboru jednak na začátku zpracovává statut, zároveň je jakýmsi organizátorem těch schůzek a předsedá těm schůzím. Jo, co se týče samotné činnosti, tak samozřejmě on může nějakým způsobem v tom plánu zohlednit ty problémy, které on vnímá jako důležitý, a ty jdou potom před ten kontrolní výbor. Jo, takže to je svým způsobem výhoda tam být, protože člověk skutečně může učit alespoň částečně, čím se ten kontrolní výbor zabývá. Máme tady rovnou první dotaz. Tonda Budaj se ptá, ahoj, může kontrolní výbor kontrolovat zpětně? Tím myslím, ano, může. Jo, což jakoby v podstatě teďka je to, co nějakým způsobem budeme řešit, protože aktuálně dobíhá určitá agenda předchozího zastupitelstva. To znamená, kdo by to kontroloval jiný než ten, co po něm nastoupí. Nicméně není to o tom za každou cenu někoho zavřít do tepláků, to rozhodně ne, ale najít ty pochybení a napravit je. Myslíš si, Jirko, že tam něco je, co by teďka stálo za kontrolu, po čem ten kontrolní výbor tak jakoby měl pást? No, tak já myslím, že jo, jsme přeci v Ústeckém kraji, nebo ne? Ne, to je samozřejmě nadsázka. Rozhodně já si myslím, že některé ty procesy, které v minulosti zde byly, nastaly, tak nesou na sobě skvrnku pochybností. Samozřejmě neříkám, že úplně všechno bylo korupční, nebo nějakým způsobem tam došlo jenom k levárnám, to rozhodně ne, ale samozřejmě je potřeba se informovat, podívat se, k čemu tam dospělo a jestli to nemohlo být líp udělaný. A teď se nebudu ptát přímo na to, na co se ptal pan Budaj, jako toho předchozího vedení kraje, ale chci se ptat, jestli máš nějaký postupy nebo cíle, co konkrétně tam chceš dělat, jestli je v tom nějaký muster, nějaká matice, třeba dlouhodobá. Určitě ano. Řekl jsi správně dlouhodobá, no já to mám rozdělený tak jakoby na ty tři nějaký časové sekvence. Jedna je krátkodobá, musím říct, že se mi ozývají docela dost lidi s tím, že čekají, že něco bezprostředně prověřím. Vedu v patrnosti, budu se snažit nějakým způsobem to zohlednit, ale bohužel tak ten proces je daleko pomalejší. Co se týče jakoby nějakého střednědobého horizontu, rozhodně jsou zde věci, jak už jsem říkal, z minulosti, které by stály za to se na ně aspoň kouknout, ale neříkám, že to nutně je jakoby nějaká korupce nebo nějaká levárna. Ale minimálně tak, aby měl člověk v podstatě jistotu, že k ničemu nedošlo, tak by bylo vhodné se podívat. No a co se týče těch dlouhodobých cílů, tak rozhodně. Jo. Pirátský programu je zásadní transparentnost, a to si myslím, že v tomto ohledu bude zrovna ta moje nejzásadnější agenda. Přece jenom věci by se daly dělat trošku líp. Daly by se víc zveřejňovat jednání jednotlivých, jakoby z jednotlivých výběrových řízení třeba, konkrétně jakoby se doptávat, jestli ty řízení probíhaly jenom na základě nejnižší nabídkové ceny, případně pokud ne, tak jakým způsobem proběhlo to řízení. Ale to není jenom o výběrových řízeních, to je v podstatě i třeba o tom, jestli ten kraj má všechny smlouvy ve strojově čitelném kódu, nebo konkrétně, jestli pořádá i třeba to personální obsazení těch svých subjektů, který on spravuje, případně který zakládá, tak jestli ty personální záležitosti jsou spravovány čistě. Jinými slovy, jestli tam někdo nedostává trafiky, případně jakým způsobem se tyhle ty lidi tam dosazují. Pokud jsou to odborníci, já
nemám s tím problém, ale pokud to jsou lidi, kteří moc aktivní nejsou, případně nevyznají se v té problematice, tak rozhodně jsem proti, aby se takovým způsobem to dělalo. Tak teď mě napadly hned dvě otázky. První je víc konkrétně k té transparentnosti a druhá vlastně, jestli je možnost tam něco vynutit, vlastně jaký má ten kontrolní výbor pravomoci potom převádět svoje zjištění, dejme tomu, do praxe. Že? Rád bych teda začal tou první. Co si myslíš konkrétně, že je vlastně v zájmu toho Ústeckého kraje, aby bylo transparentnější a co zároveň máš možnost ztransparentnit? No, pokud jde o mě, tak abych byl úplně asi upřímný, tak samozřejmě ty nejméně transparentní procesy jsou pro mě ty, ve kterých v současnosti teče nejvíc peněz. Jo. Myslím si, že nějakým způsobem to tak trošku jakoby je zřejmý. Na tyhle ty procesy je potřeba dávat pozor. Jo, když budu konkrétní, tak v oblasti dopravy se z krajského rozpočtu jakoby nějakým způsobem věnuje z toho krajského rozpočtu docela dost peněz. Myslím si, že jsou to skoro až 2/3. To je opravdu dost prostředků. Tenhle ten kraj nemá v té gesci jenom dopravu. Jo. Těch problémů je daleko víc. Myslím si, že na tomhle tom poli by se dalo trošku jako líp pracovat a navrhnout určitý věci ke zlepšení. Jo, ať už to je od třeba pasportizace komunikací s následným systémem nějakých oprav, jo, nebo třeba konkrétně jakoby nějaký věci, co se týče té dopravy a efektivity v ní. Jo, samozřejmě je to veřejná služba, ne za každou cenu chceme být ve všem efektivní, kor těch, nebo zvlášť těch a veřejných službách to není úplně žádoucí, nicméně myslím si, že to, že máme nějakých 63 korun za ujetý kilometr, což je zdaleka nejvíc z těch krajů, už volec s čem si vypovídá. V tomhle reálném problému vlastně můžeš zužitkovat ty zkušenosti z dopravy a to, že vlastně jsi i členem dopravní komise. Tam se to nějak určitě protíná, že? Určitě. Nicméně dopravní komise je víceméně spíš jakoby poradní orgán, než to ten kontrolní výbor je ten kontrolní. Jo. Kontrolní výbor následně potom předkládá svý zjištění zastupitelstvu a zastupitelstvo potom schvaluje ty kroky, které by vedly k nápravě. Teď nevím, jestli jsem odpověděl na tvoji otázku, ale... To vlastně začínáš na ní odpovídat, že ta druhá část otázky byla, jak vlastně to je s tou exekutivou toho kontrolního výboru, že jo? To není banda drábů, který za někým přijdou, chytnou ho za flíger a automaticky řeší situaci. Tak kdyby si mohl popsat vlastně, jak to chodí z tohohle ohledu. Jasný. Já jako předseda kontrolního výboru si můžu vyžádat v podstatě na tom úřadě informace, které bych měl mít dostupný jako krajský zastupitel a předseda kontrolního výboru. A následně potom předkládám jakoby tomu výboru, zdali nějakým způsobem se tímhletím budeme zabývat a zdali tam proběhne nějaká kontrola v tomhletom duchu. Ale trošku je problém v tom, že současný počet 13 členů, kde je aktuálně, teď myslím, že to je 7-6, ano, 7 tedy koaličních a 6 opozičních, moc nenahrává tomu v podstatě, aby prošly ty témata, které jsou třeba jenom pro Piráty zásadní. Jo? To znamená, že tam se bude muset najít rozhodně shoda napříč tím politickým spektrem, abychom nějakým způsobem využili i toho, že máme tolik členů v tom výboru, což je trošku nezvyklý, 13 členů je docela dost, ale dá se to i využít, myslím. Takže to není běžná věc, že by měla koalice v výboru kontrolním notabene většinu, nebo je? No, tohle to je taková jakoby trošku peplavská otázka, protože v momentě, kdy se zeptáš takhle, jestli to je běžné,
tak musíš na to koukat, nebo musíš položit druhou otázku, kde. Jo? Pokud budu pitvat tu politickou kulturu v České republice, tak musím říct, nebo musím uznat, že to běžný relativně je. Ale v těch vyspělejších demokraciích, v těch kulturách na západ, to bývá pravidlem, že kontrolní výbor získává opozice, a to z toho důvodu, aby měla možnost kontrolovat v podstatě ty, co jsou právě u moci. Což vlastně tady je trošku komplikováno tím, že vůbec určit agendu toho výboru musí zároveň ta koalice, kterou ty kontroluješ, že jo, jestli dělá všechno dobře. Je to tak. Tak, pustíme si sem další komentář. Je tady komentář od Miloslava Pelce. Ahoj, spadá do kompetencí kontrola příspěvkových organizací kraje? Ano, ano, spadá. Ačkoliv některé kraje se tomu brání, ale spadá. Jednoznačně to tam je. To znamená ano. A dalším komentářem je Hana Vodrášková. Máš už nějaký námět na kontrolu ve své nové funkci i například jen z plánu práce KV, pokud jste již dostali? Tak, námětu na kontrolu mám hodně. Ozývají se mi lidi, teda nečekal jsem to, ozývají se mi lidi, že mají nějaké podezření nebo něco to. Tady potřeba jakoby pro vás jenom říct, pokud tady někdo takový je, tak jakýkoliv nebo kdokoliv má možnost podat podnět k auditnímu orgánu toho kraje. To znamená, pokud o něčem víte, nebojte se toho. Samozřejmě, pokud nějakým způsobem si nevíte rady, jak to udělat, tak se obraťte na nás, na Piráty, my vám s tím nějakým způsobem pomůžeme. A co se týče jakoby nějakého plánu, tak ten plán teďka aktuálně zpracovávám, to z toho důvodu, že já jsem musel navázat na ten předchozí. A aktuálně v podstatě, než mi bude úplně jasný jakoby celý osazení toho kontrolního výboru, ne, že bych nevěděl, kdo tam je, ale nemám na ně kontakty aktuálně, to znamená, že nedokážu v tuto chvíli jakoby říct, kdy si přesně budou konat ty schůze, ale už mám cca na půl roku naplánováno, o čem tak přibližně bych chtěl na jednotlivých schůzích jednat, na čem bych chtěl pracovat. Což není úplně tak v mých jakoby rukách. Ono se to může změnit na základě právě třeba nějaký schůze toho výboru. Nebo zastupitelstva. Nebo zastupitelstva, no. To je vlastně i jeden z předmětů tohohle streamu, je říct jako veřejnosti, že ona vlastně sama může iniciovat to, čím se ten kontrolní výbor bude zabývat. V tom je asi dobrý se seznámit s tím, co může dělat, že jo, koho vlastně může kontrolovat, čili ty otázky, které tady máme, jsou zatím přesně takový, který potřebujeme. Pojďme dál. Na co si člověk musí v takové funkci dát pozor, které ty seš, tedy předseda kontrolního výboru, což je pro opozici vždycky důležitá funkce? Tak já tam vidím několik rovin tohoto dotazu. Tak tu první už jsem nějakým způsobem tak nakous. Je to v podstatě kolektivní orgán, jo. Já pokud mi to nějakým způsobem ta rada neschválí, tak v podstatě se tím zabývat nějak do detailu nemůžu. Ano, můžu jako v rámci toho předkládání těch podkladů, a pokud tam zjistím nějakou levárnu, tak to už potom není na ten výbor, ale spíš na policii České republiky, nebo na nějakou její jinou podsložku. Teď vrátil mi připomeň, prosím tě, tam byly ty problémy, že jo, jsme teďka řešili. Takže první je to, že to je kolektivní orgán, a druhým problémem vidím to, že v podstatě na rozdíl od běžného občana mám jenom tu možnost, že do toho vidím. Jo?
To znamená, získám ty informace. Jo, pokud tam bude levárna, tak mi nezbývá ze zákona nic jiného, než to ohlásit. Pokud ovšem tam nic, jakoby porušení zákona takového nebude, tak samozřejmě to předkládám pouze jakoby tomu výboru ke kontrole a tam mi to nemusí schválit. Další věc, co nějakým způsobem vnímám, a která navazuje na tu předchozí větu, je to, že prostě nemůžu třeba do médií pustit úplně všechny informace, ač bych třeba chtěl, jo, protože jsem vázan nějakým způsobem mlčenlivostí. A vidím v tom jako relativně, jako, nelíbí se mi to, protože bych to chtěl samozřejmě všechno pouštět, kdyby to šlo, ale to bohužel možný není. Jo, jednak bych mařil třeba případy nějaké vyšetřování, nebo i třeba mohl tímhletím někoho ovlivňovat. Chápu, takže vlastně od běžné iniciativy občana se ta funkce a vůbec to, že si v kontrolním výboru předsedou liší tím, že ty máš ze své pozice do všeho vhled, nebo můžeš si prostě vyžádat ty dokumenty a de facto jako si přímo u zdroje dá se dokonit. Přesně tak. Ty jsi byl zvolen předsedou kontrolního výboru přímo na prvním ustavujícím zastupitelstvu Ústeckého kraje. Jak to probíhá? Jak vůbec probíhalo to první ústavující zastupitelstvo a volba těch funkcí? Co si o tom myslíš jako z hlediska technického i nějak jako politického? No, bylo to hustý. Teda, ne, jako opravdu byl jsem překvapený. Já jsem kdysi dávno, asi když mi bylo 13, chodil do vany na diskotéky. Jo, jako správný ústičák. A na DJ Boba a takovýhle věci srandovní. A teď, když jsem tam přišel po letech a bylo to v podstatě v novým kabátku, tak jsem jako se docela divil. Pěkný to tam mají. A po technické stránce rozhodně jako mě překvapilo, že tam vyšperkovali, kamera tam jezdila prostě v momentě, kdy někdo mluvil, což bylo vidět, že to nedělá člověk, ale že to dělá nějaký automat. Takže jako klobouk dolů před tím technickým zázemím. Co se týče samotného jednání, tak pro mě to bylo jako opravdu jako hustý zážitek. Ne z toho důvodu, že tam byly nějaký jako hlavouni nebo něco takového, ale bylo tak jako, jak na plese jsem se cítil. Nicméně i tak v podstatě musím říct, že to byl relativně jakoby dobrý zážitek. Dost mě teda překvapila ta přestřelka slovní, která tam byla. Překvapilo mě to, že nezvolili v podstatě stanu toho předsedu finančního výboru, ale to asi nějakým způsobem se ovlivnit moc nedá. Což taky trochu asi souvisí s tou politickou kulturou, jak se o tom mluvil v zastoupení výboru koalice versus opozice, že tam vím, že byly určitý neschody v tom, jestli má mít koalice toho nebo toho předsedu výboru a tak dále. Dobře, a proč ty jsi vlastně do toho kontrolního výboru chtěl? No, aby byl naprosto upřímný, tak já jsem měl velký zájem o finanční výbor a to z toho důvodu, že jsem studoval podnikovou ekonomii a v podstatě to vidím jako součást své kvalifikace. No, nakonec ta situace byla úplně jiná, protože samozřejmě koalice oslovila opozici s tím, ať nějakým způsobem nominuje ty lidi a to, ať se domluví i na těch uvolněných funkcích, to znamená předsedy kontrolního výboru a finančního výboru. No, my jsme nějakým způsobem chtěli spolupracovat se Stanem na tomhletom v podstatě jakoby být vstřícní, ale i samozřejmě vůči ostatním opozičním zastupitelským klubům, když to řeknu takhle. A nakonec to vyplynulo, že prostě o ten finanční výbor má zájem Stan a u nás nějak tak neměl nikdo moc časové možnosti tuhletu pozici předsedy kontrolního výboru vykonávat. Ono to má docela jakoby k sobě blízko, v podstatě oba jsou to kontrolní orgány a z tohoto důvodu přišlo celkem jakoby nějak tak trošku logický, že bych mohl zastávat i tu funkci
v tom kontrolním výboru. Takže asi tak. Jirko, máš taky ještě jednu neplacenou pozici v rámci toho Ústeckého kraje, což je, ty jsi členem regionální rady regionu soudržnosti Severozápad. Můžeš nám říct o tom něco víc ještě? Je to rada v podstatě této společnosti, která nějakým způsobem dotuje projekty, nebo respektive poskytuje, nebo dává dotace těm projektům, které jsou v rámci Ústeckého a Karlovarského regionu. Já myslím, že ten ROP je docela jakoby všem minimálně v Ústeckém kraji známý. Váží se k tomu ohromná kauza za několik miliard korun. A já si myslím, že to je jedině dobře, že to, jakoby tam jde člověk, který je zároveň v tom jako předsedou kontrolního výboru, protože zároveň bude i u toho nějakým způsobem jednání té rady a bude dohlížet na tohleto. My tam máme předsedu, pokud se nemýlím, Piráta z Karlovarského kraje a v tuto chvíli si myslím, že ta kombinace Piráta, předsedy kontrolního výboru a nějakým způsobem být v té radě regionu soudržnosti Severozápad, si myslím, že je celkem jako logické řešení k větší transparentnosti těch procesů uvnitř tohodle toho sdružení nebo této instituce. Že seš teda přímo u zdroje v ROPu, který jak si... No takhle bych to neříkal, ono to bude mít trošku divný konotace, jo? Zvlášť, když to někdo vystřihne z toho. No samozřejmě. Já ho vyloženě jde o to. Prostě vyloženě jde o to rozhodování. Jako u peněz, že jo? Ale u toho, u těch dokumentů možná. Vyloženě jde o to rozhodování. Je to jako se vším. I zde jsou nějaký nominanti, kteří jakoby nad tím mají nějakou, jakoby mají mít nějaký dohled a v těch závažnějších rozhodnutích v podstatě určovat směr té dané instituce nebo organizace. Jo? Takže i tady ta rada by měla vykonávat tuto funkci, to znamená dohlížet na to, že skutečně nějakým způsobem se ty prostředky rozdělují efektivně, hospodárně a nedochází tam k nějakým lumpárnám. Je tady dotaz od Radka Holodňáka. Jaká je zatím spolupráce s kolegy SPD a UFO, což je pro lidi, kteří se v tom tolik neorientují, součást Lepšího severu. A jaká je zastupitelstvím vůbec mezilidská atmosféra? No tak proběhlo zatím jenom první zastupitelstvo, byla tam přestřelka Stanu a Ana. Tohle to asi z toho, to je naprosto normální, ten politický konflikt je asi jakoby všude. Důležitý je v těchto těch situacích si uvědomit, že ty antipatie pro ten rozvoj toho daného regionu nejsou vůbec důležitý. Jo, osobní antipatie, myslím. Přeci jenom z mýho pohledu je potřeba, i když toho člověka třeba nějakým způsobem nesnášíte, tak vědět, že i ten člověk vám nějakým způsobem může k tomu konečnímu cíli přispět svojí trochu do mlýna. Jo? Proto si myslím, že jakoby, v podstatě pokud něčeho chcete dosáhnout, tak by bylo dobrý, kdyby jste se dokázali domluvit i konkrétně s tou konkurencí. Jo? Tady myslím s tou jakoby konkurencí politickou, konkrétně třeba SPD. Neříkám jakoby za tu cenu, že budete schvalovat porušování lidských práv nebo korupci, to rozhodně ne, ale jednat nějakým způsobem spolu slušně si myslím, že je základ v podstatě nějakého dlouhodobého úspěchu. Tam byla ještě otázka, jak se mi jedná se SPD. No, zatím jsem neměl moc tu čest s lidma se SPD přijít do kontaktu. Co se týče UFA, tak to obecně taky nepřicházím, ačkoliv jsem členem pro Ústí, tak vyloženě v tomhletom uskupení jsem spíš člen, který se v něm politicky moc neangažuje. Jo, co se týče aktivit Budiš,
ale nemám jakoby touhu jít ještě do nějaké komunální politiky. Díky za rozebrání toho předchozího dotazu a teď nám tady přistál další. Hezký den, zvažuji podat podnět na zastupitelstvo potažmo kontrolnímu výboru ohledně vyřizování žádostí dle svobodného přístupu k informacím k personálnímu auditu, neboť KUUK již cirka rok blokuje samotné podání informací, ale i přezkum ministerstva vnitra tím, že ministerstvo neposkytuje materiály. Když jsem se obrátil na pana Zemaníka, aby sjednal nápravu a požadované materiály MV byly dodány, ale hádám, že daná situace je právě s jeho vědomím nejvyššího vedení úředníků, kdy úřad si nepřeje tři tečky. Já upřímně jsem se 106kama jakoby úspěšností jejich nezabýval, ale dobrý podnět, to se na to podívám, to jakoby děkuju. Protože jsem předpokládal, že ty 106ky budeme pokládat sami. Zatím vypadají všichni úředníci, že jsou vstřícní a já jsem jedině rád, protože to prostředí tam je relativně fajn. Tak uvidíme. Jo. Samozřejmě může to být jakoby, podnět pro moji práci, podívat se na to, jak jsou úspěšní 106ky a v podstatě, jaký jsou ty odůvodnění těch zamítnutí. Tak díky za zodpovězení dalšího. Máme tady poslední dotaz, nebo spíš podnět. Tam nám píše, že máme zavřít zobáky. Takže já bych tomuhle vyhověl, protože si myslím, že jsme obsáhli lecos. Jako dlouhodobě samozřejmě zobáky zavírat nebudeme, ale myslím si, že jsme krásně vyčerpali naše téma. Jenom bych to tak shrnul pro diváky a posluchače, že Jiří Baudis je pirát, předseda kontrolního výboru zastupitelstva Ústeckého kraje. Kdykoliv se na něj nebo na výbor můžete obrátit, když budete mít pocit, že je něco špatně, nebo jak říkal Jirka, že je někde nějaká levárna a oni se na to zkusí podívat. Je to tak? Určitě, určitě. Já samozřejmě děkuju za pozornost, děkuju za pozvání a přeju vám hezký večer. Já taky a zase někdy příště u našeho streamu.